Zde vidíte GBG6 a GBG8 Professional od firmy Bosch. Robustní a výkonné dvoukotoučové brusky pro řemeslo a průmysl. GBG6 je prostorově nenáročná a výkonná bruska do dílny. GBG8 je mimořádně robustní a výkonná, zajišťuje rychlý postup práce. Indukční motor s nízkou hlučností a nízkými vibracemi a dále zapouzdřená kuličková ložiska zaručují dlouhou životnost. Seřizování usnadňuje opěrka obrobku, kterou lze nastavit bez použití nástroje. Velká ochranná skla proti jiskrám optimálně chrání při práci vaše oči. Přesvědčte se sami o GBG6 a GBG8 Professional od firmy Bosch. Robustních a výkonných dvoukotoučových bruskách pro řemeslo a průmysl.